V tomto krátkém videu ukážu, jak je možné hromadně doplnit do Wikidat data narození dostupná z veřejné databáze. V položce této osoby je identifikátor Magdeburské biografické databáze, ale chybí datum narození. Přitom v databázi datum narození je. Toto je hlavní stránka zmíněné databáze, z níž se prokliknu na abecední seznam osob. Následně jednotlivá písmena vedou na podstránky pro jednotlivé úseky osob a ty na biografické seznamy. Dotazem ve Wikidata Query Service si nejprve zjistím, kolik položek s identifikátorem Magdeburské databáze nemá datum narození. Více než 100 položek, to za to určitě stojí. Pustíme se tedy do práce. Nejprve je potřeba stáhnout obraz databáze. Využijeme k tomu program Web Scraper, který jsem si nainstaloval jako doplněk prohlížeče Google Chrome. Web Magdeburské databáze je vystavěn po staru systémem několika frameů. Jako základ pro scraping jsem se tedy rozhodl vzít stránku levého menu, k níž jsem se proklikl skrze zdrojový kód. Stisknutím kombinace Ctrl-Shift-I se otevře vývojářské okno, v němž se přepnu na lištu web scraperu. Hlavní menu je seznam už existujících projektů, my si ale vytvoříme nový. Postupně ho nastavíme tak, aby sám procházel web databáze. Jako start URL zadáme stránku, z níž má stahování obrazu databáze začít, čili abecední menu. Přidáme první úroveň selektorů, ta bude procházet jednotlivá písmena abecedy menu. Jedná se o odkazy, které má scraper otevírat, tedy typ bude link, a zaškrtnu multiple, aby se nespokojil s prvním písmenem, ale prošel všechny. Pak pomocí select postupně naklikám několik objektů na stránce, dokud nástroj nepochopí, že chci procházet opravdu všechny. Pomocí data preview si zkontroluji, že vše vypadá zatím dobře. Nyní se pustíme do druhé úrovně webu, což jsou podstránky s abecedními úseky. Otevřu si jeden takový v okně, kde mám otevřen web scraper a nastavím druhou úroveň jako vnořenou dovnitř té první, tak aby u každého písmene program zkusil projít abecední úseky. Jinak je nastavení totožné. Stejně nastavíme i třetí úroveň, čili odkazy na samotné biografie osob. Tato úroveň je vynořena do druhé, aby byla aktivována v každém abecedním úseku.
Čtvrtá úroveň je už na úrovni biografií a zde jde o to stáhnout si textové informace o datu narození a úmrtí. Typem objektu je tedy text a vyberu si celý blok textu v záhlaví. Je tam vždy jen jednou, čili nezatrhávám multiple. Graf mého scrapingu vypadá následovně. Máme tady ale jeden problém. Databáze není úplně konzistentní a u méně frekventovaných písmen, jako je Z, úplně vynechává druhou úroveň hierarchie. Z písmene Z se dostáváme rovnou na seznam osob, jejichž příjmení začíná na Z. Budeme tedy muset graf poupravit, aby zkoušel druhou úroveň hierarchie přeskakovat ve chvíli, kdy se mu nepovede najít odkazy na abecední úseky. Pro úroveň People tedy nastavíme, že jejím rodičovským selektorem je nejen alphabet lists, ale i samotná první úroveň alfabet. Graf ve finále vypadá takto. Nyní můžeme spustit scraping. Poběží asi hodinu, podíváme se jen na prvních pár vteřin. Tlačítkem Refresh si během scrapingu můžeme ověřit, že vše probíhá správně. Data se ukládají. Nyní je hotovo a můžeme si data stáhnout ve formátu XLSX. Hned se pustíme do zpracovávání dat. Využijeme k tomu program OpenRefine, který je dostupný zdarma ke stažení a umožňuje čistit data a následně importovat do Wikidat. Já jsem si ho již nainstaloval. Program se inicializuje a otevře se v prohlížeči. Nyní v liště Create Project vytvoříme nový projekt z tabulky, kterou jsme si stáhli z WebScraperu. Výsledkem je tabulka, z níž si můžeme kvůli přehlednosti skrýt několik sloupců, které k ničemu potřebovat nebudeme.
Stačí nám jen webová URL jednotlivých záznamů v magdeburské databázi a pak sloupec s textem záhlaví, v němž jsou data narození a úmrtí. Funkcí replace se zbavíme nových řádků, pro které se používá symbol zpětného lomítka písmene N. Je to součást tzv. Regulárních výrazů, které umožňují pokročilé filtrování textu. Nahradíme si je třeba s vysvítkem, bude se mi s tím lépe pracovat. Nyní vykousneme z textu část, která odpovídá datu narození osoby. Používá se k tomu funkce match a v ní už trochu složitější regulární výraz, který se skládá z těchto částí. Tečka, hvězdička a otazník znamená jakékoliv množství jakýchkoliv znaků, následné gap a tečka, což je symbol používaný v encyklopedii pro geboren, a přechází data narození, pak mezera a následně vlastní datum, které chceme extrahovat, čili jakýkoliv počet číslic či teček. Pak tečka a hvězdička, čili opět jakýkoliv počet jakýkoliv znaků. Vypadá to dobře. Velmi podobně postupuji u data úmrtí, jen vyměním pár znaků v regulárním výrazu. Vše proběhlo správně. Nyní je potřeba opravit formátování datumů z ddmmrrr na rrrrmmdd. Pro jistotu filtruji jen na data, která mají skutečně formát ddmmrrrr, kdyby náhodou výchozí data obsahovala nekonzistence. Pak provedu nahrazení tlačítkem Transform a sérií funkcí Substring, která vykousává části řetězce a sází je za sebe v novém pořadí. Teď bych rád spároval jednotlivé řádky v OpenRefine s položkami ve Wikidatech, které se věnují daným osobám. Využiji k tomu číselný kód, který je součástí URL Magdeburské encyklopedie a zároveň je založen ve Wikidatech jako identifikátor P2277.
Tento identifikátor si nejprve vyextrahuji z URL v prvním sloupci. Zduplikuji si ho a pak odstraním všechny části URL před a po vlastní hodnotě identifikátoru, až zbude jen ta. Nyní si musím stáhnout převodní tabulku z Wikidat. V prvním sloupci takové tabulky bude identifikátor položky a v druhé identifikátor Magdeburské encyklopedie. Použiji k tomu krátký dotaz ve Wikidata Query Service. Nyní si tuto převodní tabulku naimportuji jako nový projekt do OpenRefine. Provedu drobné náhrady, abych měl v prvním sloupci pouze QID položky ve Wikidatech a nikoli v plné URL. Nyní použiji k propojení obou tabulek funkci cross, která funguje jako svyhledat v Excelu. Čili hledá danou hodnotu z první tabulky v druhé tabulce v zadaném sloupci a když ji najde, umožní načíst data z libovolného sloupce v daném řádku. Musíme dbát na přesná jména všech sloupců, které používáme. Načtené QID hodnoty nyní prostřednictvím tlačítka Use Values as Identifiers označíme za odkazy na položky ve Wikidatech, aby s nimi OpenRefine mohl takto pracovat. Zbývá poslední fáze, import údajů do Wikidat. V mezidobí jsem si z Wikidat načetl sloupec se zeleně označenými daty, což jsou data narození, která už jsou vyplněna v daných položkách na Wikidatech. Další práci budeme chtít omezit jen na položky, které ještě datum narození ve Wikidatech nemají. To se dělá pomocí tzv. Facetů. Zbývá 645 záznamů, které můžeme ještě vizuálně zkontrolovat. Dále pomocí facetů odfiltrujeme i takové záznamy, u nichž nemáme QID, čili tyto osoby ještě ve Wikidatech nejsou a nemusíme se jimi zabývat. Nyní vytvoříme tzv. Schéma, kde musíme programu říct, který sloupec odpovídá které části importovaných dat. Přetáhneme příslušné názvy sloupečku do schématu a doplníme i referenci, aby byl jasný původ informace.
Zkontrolujeme prostřednictvím funkce náhled. Issues nám visí jedno varování. Některá naše data nemají správný formát. Výchozí data byla asi špinavá, takže si necháme vyfiltrovat jen taková data, která odpovídají očekávanému formátu. Nyní vyplníme shrnutí editace a pošleme data do Wikidat. Během pár vteřin se editace objevují ve výpisu mých příspěvků.